Tak, dobrý den. Dneska je sobota 20. a je nějakých 8-9 stupňů. A uplynulo 13 dní od prvního léčení. Tak po 13 dnech přeléčím znovu. Mám takhle fumigační pésky na každém 4 kapky, protože mám skoro všechny včelstva na dvou nástavcích. Jo, a oni v návodu píšou 2 kapky na jeden nástavek, no, maximálně 4 kapky, tak jsem udělal na každý 4 kapky. A budu to dávat do podmetu, k některým do podmetu a k některým takhle semhle pod, tam je díra v té OSB desce, tak to položím na rámečky. Jo, někdo to dává ze zhora, někdo ze spoda, tak to udělám. Dělám to stejně, no. A pokládám to, mám takhle proužky Gabonu, starý, vždycky zapálím, jo. Zapálím proužek, dám to do podmetu a je vystaráno. Už jsem přemýšlel, že si udělám plíšky, ale vždycky jsem na to nějak zapomněl, jo. Třeba 10 na 10 plíšky a strkat tam plíšky, no. Jako udělám si je, ale furt na to nějak zapomínám a není na to čas. Tak, vemu sirku, jo, můžete zapalovačem, to je celkem jedno. Já jsem měl po ruce sirky. Zapálím takhle jednu stranu. Típnu. Tak a takhle připravený varidol dám do podmetu. No a vlastně takhle budu pokračovat dál a dál. Jo, takže tady hned si vyndám z podmetu další gabon. Vemu. Zapálím. Cipnu. Dám na gabon. A vložím do podmetu. Tak, vyndám z dalšího. No a takhle udělám vlastně všechny. Tak, uděláme třetí. Čtvrtý, teď mi vypadlo víčko, deko ze zadu z dna, že jsem ho nezajistil obrlíkem. A to se mi nepovedlo, ono mi tady fouká. Zapáleno. Tak, poslední, nebo poslední ve včelině. No a takhle vlastně mám v podmetu proužek, který doutne. Já to zavřu, aby to neutíkalo. No a až celý vyhoří, tak za nějakých půl hodiny, tak ty včely odevřu. Mám uzavřený česno, aby ta létka nemohla unikat pryč. No a za půl hodiny je odevřu.